se pěkně uklizenou. Její holky dvojčata to ale odrabuje a vůbec nezajímá. A tačka, ten si zrovna chutí ve své dílničce. A vánoční cukroví, to musí být dobrota. Přeje si, aby jí doma s pečením pomáhali a nejen ujídali, ale její kluci myslí úplně na něco jiného. Čaj a cukroví. Tatka jde do lesa nakrmit zvířátka, ale co to neuvidí? Thank you.
očích, dobře najedená bříška a vánoční pohoda. Lepší než Albuška, lepší než Jup, jen byla tvoj úřad.